Bitevní vrtulník MI-24. Létající tank. Kapitola první. Starší typy jsou k ničemu. Zatrvání vietnamského konfliktu sledovali neúprostnou pralesní válku z druhé strany barikády mnozí sovětští poradci. S poměrně velkým znepokojením pozorovali nepříjemně rychlé vrtulníkové výsadky nepřátelské pěchoty daleko v nepřítelem obsazeném území. Velmi mrštné, pozuby ozbrojené lehké vrtulníky UH-1 Huey pak napadaly salvami raket a přívalem olověné stěny z burácejících rotačních kulometů pozice Viet Kongu nebo ničili obrněnce vietnamské lidové armády. Sověti byli nuceni připustit, že přesně takový stroj nejen postrádají, ale de facto nemají nic srovnatelného. Objevily se některé studie výrazně vylepšující stávající typy MI-4 nebo MI-8, jenže nebyly konceptuálně vhodné. Oba typy jsou navíc příliš pomalé, neobratné a dostanou-li se do palby odkudsi ze země, rychle padají k zemi. Od roku 1966 vznikají první návrhy stroje schopného palebné podpory nasazených pozemních jednotek a hlavně schopného ničit obrněnou techniku. V roce 1968 byl stanoven zpřesněný požadavek na stavbu odolného dvoumotorového vrtulníku s možností pojmout jednak více druhů zbraní a současně převést až osmičlenný výsadek těsně před bojovou linii. Nový stroj tak bude mnohem více vystaven pozemní palbě, měl proto poskytovat zdaleka větší odolnost, než tomu bylo u stávajících typů. Vývojem revoluční konstrukce byl pověřen závod číslo 329 kontrolovaný ministerstvem letectví a šéfem zdejšího výzkumného centra byl právě Michael Mill. Tou dobou již měl tento konstruktér za sebou mnoho úspěšných vrtulníkových projektů. Tvorba nového bitevníku proto postupovala velmi rychle. Už na počátku 70. let byly vytvořeny asi 3 makety a záhy dohotoven první prototyp V-24, zalétaný na utajovaném polygonu na přelomu let 1969 a 1970. Sověti však přeci jenom možná příliš spěchali a první pokusné verze vykazovaly některé výrazné a velmi nebezpečné nedostatky. První kusy byly velmi závadové, což poukazovalo přeci jen na příliš uspěchaný vývoj. Sériová produkce se nicméně rozjela již v roce 1972 po pouhé 18-měsíční testovací proceduře pod označením MIL MI-24A. Přeci jen chvíli trvalo, než Sověti přišli na fakt, že dvousedadlový kokpit není zcela ideálním. Přesto se jednalo o technicky povedenou konstrukci. Verze A vzniklo tedy méně než 300 kusů a kompletace skončila záhy ještě v roce 1973. Trup bylo proto nutné velmi radikálně přepracovat do tandemové podoby se střelcem a pilotem usazenými tak, jak je známe, čili za sebou a s palubním inženýrem uvnitř trupu. Téhož roku začíná být vyráběna verze D. Později byla taktéž upravována, nicméně přinesla takovou podobu vrtulníků, jakou už my velmi dobře známe. Manévrovatelnost i rychlost tohoto stroje výrazně ulehčovala velmi elegantní koncepce štíhlého trupu s minimem vystouplých částí rušících aerodynamiku. Na mrštnosti se také podepsala dvojice křidélek napomáhajících zvyšovat rychlost, stabilitu, ale také obratnost. Dále zatažitelný podvozek a pětilistový rotor poháněný dvojicí motorů Isotov TV3-113 s výkonem 2200 koňských sil u každého z nich a dodávajících rychlost 330 km za hodinu. MI-24 je také držitelem rychlostního rekordu, více méně nepřekonaného do roku 1986, když dosáhl rychlosti 386 km za hodinu. Rozhodně zajímavý je dvojí systém řízení z kabiny pilota i operátora střelce, nebo pomocný asistenční autopilot. Kapitola druhá. Čertovy kočáry. Od samého začátku vývojového i produkčního programu byl MI-24 určen především jako bitevní vrtulník.
Proto na pomocné stabilizační plochy byly též usazeny pilony nesoucí veškerou výzbroj doprovázenou rotačním 23 mm kanónem GŠ-23L, nahrazujících později předcházející čtyřhlavňový rotační kulometráže 12,7 mm. Máme-li hovořit o výzbroji tohoto bez pochyby respekt budícího stroje v průřezu všemi verzemi, opravdu bychom tady byli asi velmi dlouho. MI-24 tak nese například řízené střely 9M-17P Scorpion, 9M-114 Šturm a jsou snadno zaměnitelné třeba za obyčejné letecké pumy. Na pilony je možné umisťovat i raketnice neřízených raketráže 57, 80, 130 nebo 240 mm po případě granátomety AGS-17 nebo také veškerou jinou výzbroj. Jestliže je řeč o MI-24, naprosto nelze nevzpomenout jeho bojové vystoupení nad afghánskými horami. Nad ostrými hřbety krásného, ale stejně tak velmi nebezpečného Hindúkůše se zjevil nedlouho po invazi sovětské armády. Agilní sovětské bitevníky zde dostali skutečně zasloužené přízvisko Čertovy kočáry. Původ se však střídavě přelévá od mudžahidů k posádkám sovětských bitevních vrtulníků. V režii sovětské armády to byl první konflikt, který tento bitevník absolvoval. Zdaleka první akcí byla ovšem už válka v Ogadenu, ale zde bojovaly některé exportní druhy. Sovětská vojska ostře nasazují tento typ až právě zde, nad Afghánistánem. Ten, ale jak víme, se brzy stává moskevskou obdobou Vietnamu. MI-24 působili docela často jako blízká palebná podpora. Velmi nízkým letem útočili na pozice mudžahidů a doslova je trhali na kusy infernem palby kombinací nejrůznější zbraní od kulometů, kanónů, raket nebo obyčejných typů leteckých bomb. Mezi jinak velmi odvážné až neohrožené domorodé bojovníky vnášeli v hrůzu a děs. Dokud v pozdější fázi na bojiště nedorazili CIA dodané systémy FIM-92 Stinger, MI-24 zde rozhodně panovali krutovládou. Pokud tedy zrovna někde neničili hnízda odporu, velmi často je bylo možné vidět nad dlouhými zásobovacími kolonami, kterým poskytovali vzdušnou ochranu. Přesto jich tu ale neoperovalo příliš velké množství. CIA evidovala přibližně 120 až 160 MI-24 kolem roku 1985. Do konce afgánského konfliktu jich zde mohlo být nasazeno něco málo, lehce přes 200. Afgánské působení přineslo vedle jiných zlepšení poměrně zajímavou modifikaci MI-24P, vybavenou dvojicí kanónů GŠ-30K ráže 30 mm umístěných na boku trupu. Mezi některé ryze speciální verze, ale rozhodně zajímavé, lze umístit radiačně chemickou monitorovací létající laboratoř označovanou MI-24RKR nebo leteckou dělostřeleckou pozorovací verzi označovanou MI-24K nebo odminovací verzi MI-24BMT. Mohli bychom jistě rozebírat účast tohoto bitevního stroje v leckterých jiných konfliktech, a že jich bylo. Jich se ovšem účastnili stroje ze sovětských exportních dodávek. Další zastávkou na pouti tohoto vrtulníku byly konflikty spojované s řešením vnitřních územních sporů počínaje první intervencí v Čečensku v roce 1994. Během ní bylo 11 MI-24 ztraceno. Stejně tak během druhé čečenské války trvající v roce 1999 zdejší vzdušný prostor opět postupně opanoval tento bitevník. Zcela posledním konfliktem, ve kterém je bitevní vrtulník MI-24 na obou stranách nasazován, jsou současné probíhající operace na Ukrajině. Během střetu je tento stroj používán posádkou poměrně zajímavým způsobem v roli určitého mobilního dělostřelectva. V dostatečné dálce od cíle pilot přitáhne ovládací páku, tím se zvedne čumák vrtulníku a střelec pálí salvu mnoha neřízených raket z raketnic umístěných právě na výše zmiňovaných pilonech na stabilizačních křidelkách. Po balistické křivce potom rakety klesají k cíli daleko vpředu, na němž má vrtulník ničit nepřátelskou pozici. Posádka se tím tak zajímavě vyhýbá nepříjemné vzdálenosti cílové oblasti, nad kterou by mohla být zasažena nepřátelskou palbou. Ovšem, měli-li bychom se bavit o ztrátách během nasazení MI-24 během konfliktu v jedné nejmenované východoevropské zemi,
jsou velmi diskutabilní, protože ztráty vrtulníků na obou stranách nelze kvalitativně a zcela přesně ověřovat. Proto se ani my nebudeme pouštět do nějakých složitých odhadů. Kapitola 3. MI-24 ve výzbroji Československé lidové armády. O postupném dovybavení ČSLA tímto typem bitevního vrtulníku se začalo mezi československou a sovětskou stranou jednat od počátku druhé půlky 70. let. Nicméně první kroky jsou podniknuty až v roce 1978, když bylo v kyrgyzstánském městě Frunze, dnes tedy Pišpek, školeno prvních několik členů pozemního personálu a pilotů. Jednalo se pouze o základní teorii letové vlastnosti, ale i proškolení s možností nasazování tohoto vrtulníku. Později byly první čtyři MI-24 přelétnuty do Prostějova k 51. vrtulníkovému pluku. Jednalo se o verze MI-24D, dokonce opatřené ještě původní sovětskou kamufláží. Později byla měněna za naši československou. Sovětské dodávky byly v první várce ukončeny 3.9.1982 a celkem tedy ČSLA operovala s 28 kusy MI-24. Další vrtulníky přicházely do výzbroje našeho letectva nepravidelně až mezi léty 1982 až 1989 a konečná výše tohoto stroje v řadách československého letectva dosáhla 32 kusů. Mnoho z těchto vrtulníků bylo rozloženo při západní hranici Československé socialistické republiky, kde operovali v rámci 11. vrtulníkové letky z ploch určených pro potřeby protivzdušné obrany státu poblíž Zhůří na Šumavě. Jejich soupeři byly nejčastěji vrtulníky OH-58 nebo občasně bitevní stroje AH-1 Cobra, náležící k 2. vrtulníkové brigádě amerického letectva. Pokud bývaly provedeny starty proti německým vrtulníkům, nejčastěji se jednalo o stroje Alouette 2, náležící německé pohraniční stráži. V prostoru Moravy byly MI-24 dislokovány na letišti Moravské Budějovice, náležící k 51. vrtulníkovému pluku. Rozpad Československa měl za následek i určitý odliv těchto bitevních strojů k nově vzniklé Slovenské republice. Jednalo se přitom o nemalý počet strojů. Československé vypořádání stálo naši armádu 19 strojů MI-24 převedených na Slovensko. Zbytek 17 vrtulníků zůstává dál v aktivní službě. Ovšem v současné době se připravuje koncepce k výměně těchto strojů za jiné, zřejmě dost možná přeci jenom v určitých ohledech modernější víceúčelové vrtulníky, které na případném bojišti přeci jen mohou plnit vícero funkcí.